stejně to je poezie. Věď, Miši. Vláček, motoráček. Můžeme koukat z okýnka. Lepší jak televize. Já to mám nejradši u okýnka. A v protisměru. Já to mám zase nejradši u manželky. V libovolném směru. Doma si taky dáváš nohy na gauč? V botách? Cestuješ sám? No, teď už jo. Se posadu. Národní dopravce. Víte, kolik je průměrný čas součtu všech zpoždění všech vlaků v republice za jeden rok? Jeden rok. Měli jsme jet autobusem. No, vidíš, Miši. A ty bys neběžela na autobus. Prosím vás, klid, nic se neděje. Zjistím, co se děje. Tohle je záchranná brzda. A my chceme zachránit a zabrzdit. Tak asi nejsem úplná ne? Děčině mi říkají Rambo. Tak ví o tomhle třápu někdo něco? Motorový vůz řady 810, lidově přezdívaný Cukajdo, Orchestrion nebo Splašený kufr. Jedeme v železničním vagónu na trati Kolešovice, Chrášťany a vlak nikdo neřídí. Musíš volat krizový štáb. Sakra, já mám odpoledne pilates. Už jsou tady! Už pro nás jedou! Slušně se už na cemraní, jo? Jo. Co takhle ty cestující evakuovat? A jak? Já nevím, ve filmu se to dělá vrtulník. A ty máš vrtulník? No já jo. A nerad ho půjčuju. Každá normální kapela má dodávku a my máme vlak. Takže my můžeme vlastně hrát jenom tam, kde je nádraží. Takže Brno škrtám.